Stromeček máme, ingredience na bramborový salát taky máme, dárky máme nebo jsou na cestě, balící papír máme z Loňska. Jo, umytá okna, tak ta, přátelé, nemáme, ale nám to nevadí, protože o Vánocích na návštěvu nechodí hygiena, ale Ježíšek. Přátelé, tak já doufám, že pomalu, ale jistě pouštíte koledy a zapalujete čtvrtou svíci na adventním věnci a těšíte se na Vánoce a na čas, který strávíte se svými blízkými. My už se v našem soutěžním magazínu Kdo ví, odpoví nemůžeme po celoročním zhonu dočkat toho, až konečně zpomalíme, zastavíme a budeme se svými rodinami a vypneme kamery. Počkej, ještě to pust, ještě musíme dozdobit vánoční stromeček a pak ho rozsvítit. Budeme pojídat cukroví, dobrotka. Válet se doma a koukat se na pohádky, dobře se z toho přibírá a těšit se z toho, že jsme všichni ve zdraví spolu a doufat, že příští rok bude svět zase normální. A taky, že se všichni společně sejdeme po štědrovečerní večeři tady na náměstí v Bohumíně a popřejeme si krásné Vánoce a šťastný nový rok, když to letos poprvé po čtvrtstoletí nevyšlo. A doufejme, že to už i pan koronavirus s paní koronavirovou zůstanou doma. Ono to asi ještě nějakou chvilku potrvá, takže mezi tím si s námi zkuste zasoutěžit. Tentokrát mě zajímá, kolikrát se v Bohumíně nekonala akce na štědrý večer všichni spolu. Zalovte v paměti nebo na webu, není to nějak těžké a odpověď nám pak hoďte do mailu. Já jdu lovit kapra. Odpovědi posílejte e-mailem na tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305 anebo je vhoďte do schránky u našeho studia. Připište své jméno, adresu a telefon. Bez nich vás ze soutěže vyřadíme a to by byla škoda. Pokud odpovíte správně a vylosujeme vás, výhra je vaše a na převzetí se domluvíme telefonicky. Aktuální soutěžní otázku najdete na webu ve videoarchivu naší televize. A na závěr roku i letošních dílů máme tradiční losovačku. Tentokrát jsou v osudí ti a mají šanci, kteří nám na otázku z minulého dílu napsali, že park Petra Bezruče vznikl z bažantnice. A já jsem zvědavá, na koho si štěstí sedlo. A je to paní Zlatuše Juráňová z Bohumína. A pokud vám to zase náhodou nevyšlo, tak nesmutněte, nová soutěžní otázka, nová šance. Zajímá mě, kolikrát se v Bohumíně nekonala akce na štědrý večer všichni spolu. Máme pro vás vánoční balíček se spoustou milých drobností, takže určitě nám napište, soutěžíme až do neděle 10. ledna. Tak se těším.